Vítám vás u dalšího videa v sérii videonávodů, která má za účel přiblížit a ukázat, jak funguje aplikace PMLIO. Dnes se podíváme na pokladní systém a uděláme si první prodej. Na kanále se nachází další videa. Dejte nám tedy odběr, aby vám už nikdy nic neuniklo. Pokladní aplikace je dostupná na všechny známé typy zařízení iOS, Android, macOS a Windows, stejně tak i web. Záleží, jakým způsobem chcete aplikaci používat. Evidence a prodej přes externí službu, nebo si zvolíte nás jako POS systém. V tom případě se nedá používat web aplikace kvůli potřebám práce s periferiemi, jako je tiskárna a platební terminál. Pojďme do toho. Začněme tím, že si ukážeme první start aplikace, nastavení zorientujeme se na hlavní stránce. Po prvním spuštění aplikace nás čeká výběr vaší společnosti. Při registraci jste obdrželi vlastní subdoménu, například prodejna.pmlio.cz. Zadejte tedy první část prodejna. Zadejte své přihlašovací údaje, které jste si nastavili při registraci. Pokud jste zapomněli heslo, nic se neděje, dá se resetovat. Aplikace používá notifikace, které doporučuji povolit. Budete mít tak přehled nad tím, co se zrovna děje. V některých případech jsou i nutné, například elektronické podepisování. Na této stránce uvidíte všechny své pobočky, které jste si vytvořili v administraci. Já jsem v tomto případě vlastník a vidím proto všechny pobočky, které spravuji. Zaměstnanci mají přiřazené pobočky, které se nastavují také v administraci při vytváření uživatelů. Po zvolení pobočky uvidíme nastavení preferencí, jako je barevný režim, velikost textu, vypnutí animací, kontrast nebo jazyk. Tato stránka slouží k udělení povolení na mobilních zařízeních. PMLIO používá Bluetooth pro párování s tiskárnou, terminálem či čtečkou kódů. Při prvním spuštění vidíme diagnostiku hardware. Abychom dokázali spolehlivě najít vaše zařízení, tento proces vám ušetří spoustu času a nastavování. Přesto je však potřeba zmínit, jak to funguje. Pokud máte zařízení propojené na pobočce pomocí Wi-Fi, můžete pro prodej používat mobilní zařízení nebo tablet, který je rovněž připojen ke stejné síti Wi-Fi. Pokud máte tiskárnu bez možnosti Ethernet, bude potřeba používat desktop, jako je Windows nebo macOS. Po případě nabízíme vlastní hardware řešení na oficiálních stránkách pmlio.cz. Tomuto kroku uděláme vlastní videonávod, abychom vám ukázali, kde a co zapojit. Tuto stránku lze najít v nastavení v záložce hardware. Po dokončení tohoto kroku vidíme konečně hlavní stránku. Všechny stránky obsahují menu vpravo nahoře, kde naleznete návody nebo rozšířené akce. Hlavní stránka obsahuje přehledy, rychlé a čekající akce, které od vás vyžadují manuální akci, například e-podpis nebo uzavření pobočky na konci dne, což generuje reporty pro evidenci a pokladnu. Nás v tomto videu bude zajímat nejvíce pokladna. Už se zde očekává, že máte vytvořené produkty a naskladnili jste pomocí příjemky první šarže na vaši pobočku. Pokud ano, skvělá práce a můžeme pokračovat. Dejme tomu, že nyní přijde zákazník a vybere si nějaký produkt. Z hlavní stránky přejdeme ve spodním menu na pokladna, zvolíme nebo naskenujeme produkt. Po přechodu na další krok zvolíme typ platby. Tento krok lze zjednodušit na preferované platby, které naleznete v administraci jako vlastník. Po kontrole ceny produktu a šarže zvolíme typ platby, například hotovost, a zadáme dokončit prodej. Tím se nám odečte kus ze skladové karty, vidíme číslo účtenky, kterou si můžeme i zobrazit na stránce účtenky. Odtud lze objednávku stornovat nebo vytisknout. Pokud máte připojen hardware, tisknutí a otevření šuplíku, probíhá automaticky. Pokud máte nastaveno elektronické podepisování na hlavní stránce nebo na detailu účtenky, uvidíte novou čekající akci, po zvolení vyberete poskytovatele a pohodlně záznam podepíšete. Vaše certifikáty jsou vaše razítko, nedávejte je tedy z ruky. Tím je tento návod u konce. Ukázali jsme si dnes, jak nastavit aplikaci PMLIO a udělat první prodej na vaší pobočce. Pokud máte nějaké dotazy, neváhejte nás navštívit na stránkách pmlio.cz nebo nám napište zde do komentářů. Naleznete nás i na Instagramu, kam přidáváme novinky ze světa PML a naší platformy. Děkujeme za shlédnutí tohoto videa a uslyšíme se u příštího návodu. Vaše PMLIO.